Ahoj, právě teď k nám vývojáři z Path of Exile 2 odhalili, jaký budou Twitch odměny, když se budete koukat na stream při odhalování Path of Exile 2 21. listopadu. My si na kanálu Viktor Brenek, na Twitchi i na YouTube budeme tenhle ten stream restreamovat v češtině, si ho překládat a samozřejmě reagovat na novou Path of Exile 2, kterou už si tady natáčíme, chystáme se na ní, máme i Discord, kde je hromada lidí a čekáme, až se k nám připojíte třeba do naší potenciální gildy. Rozhodně se tak přidejte, protože zítra jenom sledováním mýho streamu nebo jakýhokoliv content creatora, který bude právě sledovat to Path of Exile, tak můžete získat tyhle ty jakoby křídla, je to back attachment předpokládám, takže vypadá to velice pěkně a rozhodně skvělá věc, že to je kompatibilní s jedničkou i ze dvojkou. Často se mě taky ptáte, jestli dostanete klíč, pokud jste utratili víc jak 420 euro, nebo 480 euro, nebo 500 euro. Tohle to jsou spekulace, je to dost pravděpodobný, že pokud jste si koupili nějaký jeden z těch největších supporter packů, nebo jste utratili víc jak 500 euro za celou dobu nákupu v Path of Exile 1, tak pravděpodobně ten klíč dostanete, ale počkejme si na toho 21. listopadu. No a jinak už samozřejmě víme, že základní cena Early Accessu bude 30 euro, kdy si budete muset koupit aspoň supporter core právě ten nejlevnější, abyste ten klíč dostali. Budou taky nejspíš, a to je opět spekulace, nějaký zdarma klíče, nejspíš budou výváři losovat 1000 až 1500 lidí denně, ale zase počkejme si na to oficiální potvrzení. To je všechno, pokud se vám tyhle ty rychlý tipy líbí, nahoďte like, odběr, komentář, sdílejte video, mrkněte na členství a na naše sponzory. Čego.